Nacházíme se kde? Nacházíme se ve Špin na Session Barton Spring Špindl Session. Dollar is what I need. Well, I need a dollar is what I need. Well, I need a dollar is what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Hey, dvě buzdy! Times are coming and I reap what I done sowed. Well, let me tell you something, all that glitters ain't gold. It's been a long old troublesome road. And I'm looking for somebody to help me carry this load. A proč si obula freerideový lyže, když není prašan? Teraz sněžilo jak o život. Ale, tak si se na to připravila, hej? A něco se pokazilo prostě. No tak hele, musíš být připravený na všechno. Yes, I am Marko Grilka. But everything around me is scrambling down. And all I want is for someone. Jinak bych mu ten dolar dal. Ja mám len eura, čiže nič mu ja niekdy nedám. Aj teraz čo som mal, som všetky prejebal. A teraz si dom skočiť a asi si urvem kokot. Chtělo by to ještě 2 GoPra, máme je málo. 2 GoPra to je málo, pretože Ben je hviezda, tak sa mu tu vtierame do pordele, nikomu sa to nezdá. Kde je ten prašan? Koľkej na to, Superstar ste bochnul povačku a taky si koupil GoPro. V Mexiku je tak vedro, že můžeš chodit v Mexiku. Ty říkám, dej tam ten triple cock nebo farzák.